Ahoj přátelé, mám tu pro vás výzvu. Dneska jsem našel na silnici tato věc, ten mobilní telefon. Nevím, čí je, koho je. Naleznul se na křižovatce pod jakého hospoda u Krystlů, takže na Nový hospodě. Já teď kontrapu předávat ten telefon budu předávat teda na policii České republiky v Únišově. Takže přátelé, pokud někdo si ten telefon víte, kdo to je nebo čí to je, bude nalezený nad Nevření a teď se ho právě vezu sendle. Takže tenhle ho budete mít.